Ahoj všem, zdravím vás od Abiho, kde jsem si znovu nechal ušít tenhle ten nádherný smoking smaragdový. Abi, já ti moc krát děkuju, protože já jsem znovu unešen, myslím, že zase budu za frajera. A mám z toho hroznou radost, protože si myslím, že když už jednou člověk jde na nějakou pěknou akci, tak je potřeba být k tomu hezky a řádně oblečen a aby je naprosto božský pánský krejčí. Děkuju moc za tu úžasnou zkušenost a za tenhle krásný smoking. Děkuju.